Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je opět po nějakém čase energetický odborník pan Vladimír Štěpán. Pane Štěpáne, vítám vás tady a doufám, že si zase tak pěkně popovídáme jako posledně, tak ještě jednou vítejte a dobrý večer. Dobrý večer, já o tom nepochybuji, že probereme možné i nemožné. Dobře. V první řadě jsem sledoval váš zase skvělý projev na té demonstraci 28. a tam zase o tom psali, už neuváděli mainstream, radši žádné počty, jenomže se tam sešlo několik desítek tisíc. No a já, když jsem se koukal na ty záběry z toho vrchu od někud, tak bych řekl, že tam těch 120 tisíc bylo taky. Já si to myslím také, protože na rozdíl od minulé demonstrace byla otevřená i spodní část toho Václavského náměstí a ta byla také plná, takže minimálně těch 100 tisíc a více tam bylo a o to mi vadí ty dezinformace, které jsou šířené z úrovně vlády a z mainstreamových médií, které právě zkreslují ten počet. A já z toho mám skutečně obavu, to, co se děje v poslední době, protože oni vlastně veškeré pravdivé věci označují za dezinformace a teď už my nevíme, jestli jsme disidenti nebo dezinformátoři, už jsme asi všechno a takto se chová režim, který nemá čisté svědomí, který prostě to nemyslí dobře se státem a s národem a to se právě ukázalo na demonstraci. Jestliže těm politikům nejvíce vadilo, že tam byly české vlajky, že se tam hrála česká hymna, že jsme tam zmínili, že Petr Drulák, který je diplomat vynikající a on říká, Česká republika nesmí být ani pro západní, ani pro východní, ona musí být pro česká a my se musíme umět dohodnout se všemi. To je přeci to, co my potřebujeme nejvíce. A toho člověka za to chtějí vyhodit z práce. To znamená, závěr je jediný, tato vláda je řízená ze zahraničí. Jednoznačně a pracuje v neprospěch lidí a v neprospěch průmyslu. Jaká vláda může snést to, že tady Škoda řekne, že tedy odejde z České republiky kvůli cenám energií a vládu to vůbec nezajímá. Ano. Přitom ta Škodovka tvoří 10% HDP, vládu to vůbec nezajímá. Když se podíváte, oni nekoupili zásobníky, když mohli, za 12 miliard, teď za to budeme doplácet stovky miliard korun, za ten plyn, který tam je, stovky miliard korun ročně. To je prostě, já nevím, jak to nazvat, jo, ale to je skoro velezrada. Jo. Ano, takže ano. To jsou skutečně závažné věci. My máme nejvyšší ceny elektřiny na světě, při nejvyšších výrobních nákladech a oni vykládají, že za to může Putin. Oni šíří dezinformace, oni lžou. Oni zastrašují, oni si vydali zákony, podle kterých nakonec budou oni souzeni. Ty zákony, co si vydal ministr Rakušan, podle nich může být on první odsouzený. Takže to je ten úvod, co se týče té demonstrace. Dnešní pořad je nazván Cena elektřiny je podvod. Já jsem ho tam napsal, protože jste mi to říkal, když jsme se spolu bavili, vyřizovali se ten domluvali se na pořadu. Jak dochází k tomu podvodu? Proč oni takhle podvádějí? K tomu podvodu dochází tak, že si vezměme, že ČES exportuje elektřinu z České republiky řádově za 100 euro za megawatt hodinu. Ale potom se píše, že on ji kupuje z burzy za 500, 600 euro. To tak není. Ta burza takto nefunguje. Ono to funguje tak, že on má 90% svých smluv s tuzemskými odběrateli a on jenom zneužije doslova tu cenu, která je na burze, těch 600-800 euro a nutí jim těm domácím. Takže on na jedné straně vyváží za 100 euro, to je jeho cena, kterou on si stanovil, která obsahuje veškerý zisk, to znamená i prostředky na investice, tomu stačí a na druhou stranu on tvrdí, že musí prodávat domácím za 500-800 euro. Je to možné? A to je právě ten podvod, který se děje.
To je poškozování minoritních akcionářů, když už bychom šli tak daleko, když na tom tak strašně záleží, že nemůžou dát slevu domácím, když přeci ta cena pro vývoz, to je jasné poškozování minoritních akcionářů. Jak je tohle možné? A když si k tomu vezmeme těch 73 miliard té podpory toho vývozu elektřiny, no to je doslova zločin, protože vezmeme si, že bude krize. Rusko vyhrožuje, že koncem roku vypne plyn, to znamená, že tady nebude. Všichni přejdou na elektřinu, jo, vemou si přímo topy, všechno, co je po ruce, a my tady potřebujeme mít dostatek elektřiny. To znamená, že my bychom měli udělat to, co ostatní státy, třeba Slovensko naposledy, zákaz vývozu elektřiny v případě, že si vyhlásíme zákaz. Jo, a měli bychom si tu elektřinu schovat pro naše potřeby, nehledě na to, že tedy vlastně ten plyn my používáme, kterého máme málo, tak ten my používáme pro výrobu elektřiny a tu pak exportujeme. A ještě za tyto ceny. Jo. Takže to celý je podvod, celý ten obchod s elektřinou, to je švindl. Ten ČES, to je černá skřínka, kdyby mě tam pustili, tak jim to tam rozcupuju. Tak jako tam asi celý vedení půjde na stole do vězení. Jo, protože to je absolutně to je nemožný, tohleto, aby takto se chovalo vedení a stát nezasahoval. Co tady tvrdí tato vláda? To je skutečně neuvěřitelný. Druhý příklad, to zastropování. Co oni udělali? Oni zastropují ceny elektřiny pro obyvatelstvo na 240 euro a potom řeknou, tak a když vy jako obchodníci budete kupovat z té burzy třeba za 800, tak my vám ten rozdíl doplatíme. Co se stalo? Všichni obchodníci najednou budou kupovat za 1000 euro, 1200 euro. Ta cena na burze elektřiny je manipulovatelná, to tam ovládá několik spekulantů. To už dávno není burza. To si hraje na burzu a my to platíme. My tímto vlastně budeme dotovat, uděláme z ČEZu firmu, která bude mít 100 a více miliard zisku za rok. To znamená gigant. A tady budou lidi, kteří to nezaplatí, což už teďka je, že už ty příklady, že prostě zejména ty důchodci, že jim přijde to zvýšení ze 2000 na 15 a nebo z 5 na 25, kdy už to nejsou schopní zaplatit. A na to dostanou jakési žebračenky s velkou slávou, samozřejmě opožděně. Ta cesta byla úplně jiná. Ta cesta měla být taková, že se nezastropuje cena u odběratele, ale u producenta, u ČEZu. A ne 240 euro, ale třetinová 100 euro. Protože když může ČEZ vyvážet za 100 a obsahuje to všechny náklady i zisk, tak může mít cenu zastropovanou na 100. A bude to pro obyvatelstvo, bude to i pro průmysl a stát nedá ani korunu dotací, protože v případě, jak jsem říkal, že zastropovala to u toho obyvatelstva a ten rozdíl proti burzovní ceně doplácí stát, no tak to bude stát 200-300 miliard korun za rok, možná i víc podle toho, jaká bude cena na burze, kterou zatíží státní rozpočet, to znamená, že deficit státního rozpočtu příští rok nebude 300 miliard, ale 600 nebo 700 miliard, což zase znamená, že už ten deficit nejsme schopni zaplatit, což zase znamená, že tedy se zvýší daně, nejlépe daň z nemovitosti z tržní hodnoty, protože máme 2,5 milionu baráků, 80% lidí vlastní nemovitost, jak je o ně připravit? No připravím je tak, že řekneme 5-10% z tržní hodnoty nemovitostí. To znamená 100, 200, 300 tisíc daň za rok místo 10 tisíc. Jo, takže to vidíte, jak všechno souvisí se vším a právě ta lumpárna, že teda budu dotovat ty dodavatele, který to vůbec nepotřebujou, jo, budu je dotovat toho rozdílu mezi tou zastropovanou cenou a tou cenou na burze, tak to vlastně vede k tomu, že to spustí další řetězovou reakci, hyperinflaci. Tady nám odborníci ve světě předpovídají, že příští rok budeme mít hyperinflaci 80%, my a Polsko nejvíc v Evropě, a že nezaměstnanost vzroste na 30 až 50%. Tohle nám předpovídají, protože polovina průmyslu při těchto cenách energie zkrachuje. A máme tady jedno jednoduché řešení, které lze realizovat za 3 neděle. Prostě to zastropovat, vláda vydá výměr a zastropuje
ty ceny energii na těch 100 euro u producentů. Můžou to udělat tak, že jako na Slovensku výměrem uloží speciální daň na výrobu elektřiny z jádra, tam je, jsou směšné výrobní náklady, je na to několik tisíc procent zisku potom, který má ČEZ z toho, takže tam a v případě, že jako vlastníci ČEZu nebudou, teda když toto nebudou chtít, protože tímto způsobem bychom z ČEZu dostali 100 a více miliard ročně, které bychom takhle použili pro lidi, no tak by se potom takto zastropovala dohodou na těch 100 euro a to je maximální. A proto je i víc důvodů, nejenom to, že za tu cenu vyváží, ale i ministr Blažek, když přišel se svým návrhem, na kterým jsem spolupracoval, dejte ČEZu přiměřené náklady, mu kryjte a přiměřený zisk. Výsledek zase max 100 euro. Jo? Takže tady je příklad toho Slovenska jako třetí, který to zastropovali na 62 a stačilo jim to k dohodě s majiteli, že my máme tři důvody pro to, aby to bylo 100. A Česká republika, vláda, která se vždycky opičí po Evropské unii, tak když ta Evropská unie řekla, zastropujeme to ne u odběratelů, ale u producentů, tak ona řekla, ne, my u odběratelů. A tři dny předtím, než Evropská unie vydala rozhodnutí, oni vydali to, toto o tom zastropování odběratelů. Takže tam je vidět, oni to věděli dopředu a oni si připravili, jsou to jejich poradci z Kypru, který asi nám nechystá nic dobrého, ví, proč to dělají. Oni, vláda do dneška odmítá tu naši skupinu, jako energie není luxusní zboží, protože my radíme ve prospěch odběratelů a průmyslu a to se prostě nehodí. To se odmítá. Tak proto jsou ty demonstrace, proto tam chodí tolik lidí a bylo by dobré, aby tam přišlo třikrát, pětkrát tolik a pak budeme mít novou vládu, jako v tom Dánsku. Takže musíme to řešit skutečně rychle, dokud to jde a máme několik nástrojů, jak vyvést tento stát z té energetické krize. Že to byla ta elektřina, já nevím, jestli to bylo srozumitelné. No jo, bylo, bylo, ale ještě tam u ní zůstaneme. Jenom podotýkám pro naše posluchače, dneska ohlásila premiérka Dánska, že kvůli protestům lidí a kvůli drahotě energií, tak dává demisi, to znamená, že tam budou předčasné volby, padla dánská vláda dneska. Já si říkám, předtím už předčasem kvůli energiím padla vláda v Bulharsku. Tak teďka se to mele na Slovensku, je to taky kvůli těm energiím a nejenom kvůli tomu. A jenom ta naše vláda je naprosto v klídku a rochní si pan Fiala, jak tady všechno dělá to, co mu nařídili. Ale pane Štěpáne, na co teda máme vůbec energetický regulační úřad, když vůbec nic nereguluje a jsou to podle mýho názoru jenom vyhozené velké peníze na jejich mzdy? No to když jsme u toho, tak no, je to trošku složitější. Máte pravdu v tom, že to ERÚ toho moc nedělá, protože veme si, že jsou tam pořád ti samí lidé, kteří byli u toho solárního tunelu století. Ano, ano. To je ta 1 bilion korun dotací na soláry. Tyhle lidi tam vrátili do úřadu a s nima vrátili ty firmy, které jsou na Kypru, které tehdy také radili. A ty jsou tam propojený, tyto firmy z Kypru plus regulační úřad a ty to mají chránit zájmy odběratelů. Když šéf regulační úřadu řekl, my tady nejsme od toho, abychom chránili odběratele. Toto kdyby někde řekl na západě, tak tam už není ani minutu. Tady je velká hvězda, protože pracuje pro prospěch energetických firm. Že jo? Takže, a to někdo chce, to je objednávka ministerstva průmyslu vlády, on, ale na druhou stranu ten regulační úřad v tomto je trochu nevinně, protože oni neregulují tu silovou složku elektřiny, jo? Tu vlastní dodávku elektřiny. Oni regulují ty dráty, ten přenos. Jo? To oni, na to oni stanovují ceny a oni se vymlouvají na to. To je jediné, na co máme oprávnění ze zákona. Tam my stanovíme náklady přiměřený zisk. Ale s čím přišli? Přišli s tím, že tady musí dojít k výraznému zvýšení těchto poplatků za přenos těch sítí elektřiny. A to o desítky miliard korun za rok. S tímhle přišli. Jak k tomu může přijít, když spotřeba elektřiny klesá? Jak tomu může dojít? Oni říkají, my musíme udělat jakési vznešené slovo, retrofit celého systému,
jak se vypočítávají ty poplatky. No zatím je zase lumpárna. Prostě tak, jak lidi, jak to bylo před pár lety, což zastavila inženýrka Vitásková svojí silou, že to odmítla, kdy to chtěli udělat, to je ta platba zajistit, jestli se pamatuje. Ano, pamatuju. To znamená, ano. Když se nebude odebírat tolik elektřiny, vodárenský efekt, to chtějí zavést teďka v elektřině. To znamená, že budete platit stejně. Jo, protože i když neodebíráte. Jo, takže šetřete, šetřete, výborně. A my vám zvýšíme tyhle poplatky a máme to zase doma, jo. Takže to ani ty lidi neví, co se na ně chystá od nového roku. Ještě toto. Takže to vidíte, té elektřině jedna negativní zpráva za druhou. Já říkám, od této vlády za 9 měsíců jsem neslyšel jedinou pozitivní zprávu ve prospěch odběratelů a průmyslu, jenom samé negativní. Takže taková vláda opravdu nemá právo vládnout. No, nemá právo vládnout, musíme opravdu, já jsem říkal, že dokud lidi se opravdu nenaštvou a nevemou do ruky vidle a nepůjdou tam na tu strakovku a nevyhážou je z okna, tak a tady už se nedá mluvit nic slušného a nic demokratického, protože oni na tu demokracii vyloženě kašlou. Já jsem dostal dopis od jednoho našeho posluchače, nešťastného starého pána, který ovdověl, to znamená, že už nemají dva důchody se ženou, ale vytápět musí stejně, že jo? Tak on má 12 000 důchodů a přišly mi teďka zálohy na 14 000 korun. To znamená o 2 000 víc, než je celý jeho důchod. No tak on ten člověk říká, no tak mě snad odstřihnou elektřinu, nebo já nevím, co ještě udělají. Tohle to přece nemůže dovolit žádná vláda, pane Štěpáne. Musí no, ty lidi Česká si za to... může dovolit, ta to dovolí a ještě bude snad radostně tleskat, protože jejich cíl snad opravdu je co nejvyšší ceny energii, co nejvyšší zadlužení státu. Proč to dělají, nevím, ale všechno k tomu spěje, ale k výši těch cen. Tak loni ta cena elektřiny byla 50 euro, teď vláda navrhuje, víte, to je to, jak jste říkal vy přesně minule, jak jsme se bavili, myslím, že teda vytáhneme to z těch 50 na 800 na burze a pak s velkou slávou ano, to snížíme ano. na 240. Přesně tak, ano. A zastropujeme. A takže to je pořád těch 240 2,5krát výš než těch 100, co říkáme my. A my jsme tak hodní, že říkáme místo 50, teda musíme platit 100, protože opravdu ta tržní cena ty elektřiny a málo trh nějak funguje, musí to nějak být, musíme jít z těch 50 na 100. Ale to by ještě ty odběratelé zaplatili. Jo? Ale těch 240 už nezaplatí. To znamená, že ta vláda těch 240 si stanovila, to vystřelila od boku a zkoušela, co ty obyvatelé snesou a došli k tomu, že toto snesou. Ale to se spletli, protože když tomu přidají tu inflaci, která vlastně sežere úspory a vede ke zvýšení cen zboží, mě teďka známý říkal, přijel z Německa v šoku a říká, koncern Rewe německý prodává Milku v Německu čokoládu za 30 a u nás za 41 a korun. A to tady máme třetinové platy. A co ta vláda? Nezájem, absolutně nezájem, jo? Takže, ale je to zbytečný, protože my máme levnou elektřinu, máme ji dost, můžeme s ní udělat základ energii, můžeme se postarat o lidi, můžeme se postarat o průmysl, vyhoďme tu vládu a za 6 měsíců my to dáme dohromady, ale musí pryč. Ty lidé musí pryč okamžitě. Jo? A k tomu můžeme přidat, že to, co opakuju, dejme těm lidem 150 miliard na zateplení domů, ať si to tam přitlučou, jak chtějí, prostě polystyrén 15-20 cm, ta cena polystyrénu z toho zateplení je 20-30%, ostatní je práce, lidi jsou tady šikovní a plus lešení. Takže to není zas takový vysoký náklad, kdybychom jim to zaplatili, tak vlastně z těch našich baráků 2/3 domů jsou nezateplený. A my bojujeme o to, aby nám ty fondy zahraniční, zejména zámořské, aby nás nepřipravili o ty miliony domů, protože těma cenama energií, tou hyperinflací a ještě tím tou připravovanou, bych řekl, daňovou reformou, což bude zvýšení té daně z nemovitostí na tu tržní hodnotu, no to je 100% jistota, že 50-70% lidí o ty baráky přijde. Takhle se to tady chystá.
Ano. No, my máme nejvyšší tempo zadlužování v Evropě nebo i na světě státu. A to se potom musí někam promítnout, že jo? To znamená do toho zvýšení daní, to už jsem říkal, jo? Takže ono to všechno je připravené asi dlouhodobě a nejvíc postižená a nejvíc to je zaměřený na Českou republiku. Ale už to slyšíme i z Německa. Střední třída zanikne. Střední třída je každý, kdo má barák, protože každý barák má dneska 50 milionů hodnotu. Jo? No tak, ale máme jich nejvíc v Evropě, 2,5 milionu. No tak co asi? To je tuční sousto. Co by měla dělat vláda? Měla by se postarat, aby těm lidem ty baráky zbyly. A jsme u toho pána. To znamená rozumná cena elektřiny. A kdyby to takhle zastropovali, ČES musí být šťastný, protože bude mít pořád obrovský zisky, jako měl roky. Pořád bude schopen vyplácet dividendu 40-50 korun, to, co dělal roky, i při té ceně 100. A nemusíme dělat to, že jim doplatíme ten rozdíl mezi těma 240 cenou na burze 800 a pak dodatečným zdaněním to zase budeme stahovat zpátky, ale zdanění ze zisku, to je zkušenost ekonomiky, to se nevyplatí, cestou zmizí spousta peněz, oni nic nevyberou z toho, oni na to nevyberou, na tohleto, aby pokryli to těm dodavatelům tyhle ty náklady na burze. Ten stát na to nevybere. Já jsem přesvědčený, že na to nevybere. Tou metodou, co zvolili. Ten zisk zmizí v tom ČEZu. Jo, říkám, já bych tam šel rád na audit. Ale on tam zmizí. Ten takže rozpustí, nezmizí tím způsobem, že tam dáme těch 100. A na to musíme trvat. To je základní úkol číslo jedna v energetice. Druhý je, aby dali ty baráku na zateplení, jo? Aby skutečně, protože tím snížím tu spotřebu až o 50%, když nemám zateplený jsem na horách a podobně, o 30-50%. Takže několik těch jednotlivých nástrojů je jako jednoduchých a rychle realizovatelných je hned, ale třeba ty fabriky, které vyrábějí polystyren, díky vysokým cenám energii přestávají vyrábět. Takže ten materiál na to zateplení nebude. Ale vládě je to zase jedno. Kdyby si teda udělali priority, co chtějí a co by měli, tak to je právě to, co vlastně my řešíme i na těch demonstracích nebo v té naší energetické skupině, že jsme si stanovili ty priority místo té vlády a pak jsme jí dali 6 opatření, které mají provést a ušetříme 300 miliard korun za rok a jsme z toho venku. Ale oni to nechtějí, oni nechtějí toto. Oni jdou tou cestou místo toho, aby dali těm lidem na to zateplení. Oni radši dají solárním baronům, aby vyrobili z těch solárů ještě víc elektřiny, přičemž, jak si významní techničtí profesoři říkají, ale pozor, jako ty náklady, ty investice do těch solárů, stejný náklady ve stejné výši musíte dát do těch sítí, protože to je do těch lokálních sítí. My ten systém nemáme postavený na ty lokální zdroje. My máme na velký centrální zdroje a z toho rozvody. Ze západu na východ. Uplynuje to obráceně. Takže takhle my to máme vybudovaný. To znamená další náklady na tohle a to potom vede k těm nákladům na jistič. To znamená, že oni zatím skrývají to, že takhle podporujou ty soláry, což je naprosto nesmyslný. A ty větrníky, jo, rozumnej podnět určitě. Ale to nemůže být základ energetiky, ať lidem nelžou, že když si dají soláry na střechy, že jim to pomůže. Minimálně jim to pomůže. Stokrát víc by jim pomohlo, kdyby zateplili. Takže co je celý švindl v té energetice, elektroenergetice? Vy jste tam zmínil právě o tom, že přijdou lidi o baráky. Ano, tohle to se dohadovalo už před lety v Aspen institutu, Římským klubu a trilaterální komisi. A já jsem o tom hovořil už před asi 8 lety, že to je naplánované. A tady už o tom mluvili skrytě i ministr financí Stanjura, který prohlásil, že Česká republika je jedna z nejlépe šetřících, co se týče lidí, šetřících států, že naši lidi mají přes 2 biliony ušetřených peněz na účtech. A samozřejmě to jim leze na nervy. A druhá věc, přesně jste říkal, my tady máme 2 miliony soukromých baráků, a oni právě mají za úkol ty soukromé domy těm lidem sebrat. A udělali to tak, já se vás ptám, jestli to tak opravdu bude, že oni nejdřív dají ty vysoké ceny
těch daní, že jo, to z té tržní ceny, tím odčerpají těm lidem, kteří mají ještě ty úspory, tak je odčerpají, protože nikdo nebude chtít přijít o barák, no a potom jim to seberou. Ale co mají potom dělat ty lidi, pane Štěpáne? No, vy jste to popsal, jo, jenom já bych to malinko upřesnil, že teda první nástroj zvýším ty ceny energií na maximum. To je ano. To znamená, že oni nezaplatí ty zálohy elektřina plyn. Oni se můžou bránit tím, že půjdou na dřevo, na uhlí, budou topit v jedné místnosti, budou chtít přežít ten domek. Výborně to nestačí. Takže hyperinflace, 30-40%, ta sežere ty úspory. Ano. Ta, která se promítne do toho zboží, do toho chleba a do všeho dalšího, co denně potřebujeme. Ta nám sežere ty úspory. Jo? A kdyby to nestačilo, tak přijde právě ten poslední hřebíček do rakve, a to je to, že místo těch 10 000 korun, co platíme teďka, 5 000 daň z nemovitostí, přijde ta z té tržní hodnoty. Protože koho chcete zatržit? Stát bude díky tomu, co dělá vláda, jak jsme říkali v té elektřině, že prostě bude dávat těm gigantickým dodavatelům, udělá tady velmi úzkou špičku neskutečně bohatých lidí, tak a ty ostatní všichni budou vidět, těch 10 milionů střední třídu teda zlikvidujou, tak oni vlastně právě těma těma daněma, který dají na té úrovni 100, 200, 300 tisíc, tak je donutěj, že během toho jednoho, dvou roku, když se, i když budete doma topit dřevem nebo něco, to znamená, že na vás se nedostanou přes ty ceny elektřiny a plynu, jo, a tou hyperinflací, že si vypěstujete na zahradě, tak oni už mají připravený, že nesmíte pěstovat domácí drůbež, no. To už Evropská unie říká, a dokonce, že nesmíte topit ani dřevem, to je opravdu promyšlený. To už taky je ve hře. No, s tím oni taky už se chystají vylíst. A k tomu jsou ty daně z nemovitosti. A tady přesně vidíte, jak oni to mají, jak jste říkal, už roky dopředu připravený. A teď to realizují, protože mají tuto vládu, která je stejná i na Slovensku, bych řekl, jo, že to je velmi podobné. Takže to Slovensko teď bude ekonomicky úplně na dno během krátké doby, jo, protože převzali toto řízení, jako dělá u nás Fialova vláda. Takže toto je vlastně, to jsou ty nástroje, kterými to chtějí dosáhnout a je to naprosto nepřehlédnutelné. A vidíte to na tom, co jsem říkal. Jestli oni nekoupí zásobníky, základ bezpečnosti, jo, že my bychom tam uskladnili za 20 korun, takhle to bude za 80, za 70, krát 9 milionů a budeme platit 400 miliard korun navíc ročně. Jenom kvůli této úmyslné chybě vlády, když už pominu tu bezpečnost, že nebude plyn vůbec třeba. Jo? No to je další moje otázka. Dělá? To nemůže být vláda, která je řízená z domova ve prospěch. To je znamená, to je vláda řízená z ciziny. Stejně to, jako je to s tou elektřinou. Jo? Jak je to promyšlený, ty hoši z Kypru? Jenomže my jsme jim na to přišli, na tu lumpárnu. Jo? A začalo se o tom psát a teď už to běží všude po sítích a všude si to sdělujou, že co to na nás zase těma zastropovanými cenama, jakou lumpárnu na nás ušili. Dvojí. První, že nám to zlikviduje ten státní rozpočet, druhý, že to stejně nezaplatí ty lidi chudší. No, takže to je ta dvojí lumpárna, která je tady v tom a je to úplně zbytečný. Tu elektřinu máme v ruce a žádný Putin s tím nic nemá a já jsem na seznamu dezinformátorů a já nevím co, kvůli tomu, že vykládám tyhle věci, no to je vidět, co ta vláda je zač. Zas jsme u toho, že je od někud řízená. Přece nemůže pronásledovat lidi, který chtějí pomoct průmysl a obyvatelstvu. Jo? Jak vidíte, můžou, protože něco podobného, tak já to nepamatuju, já jsem se narodil až po válce, ale od rodičů a prarodičů to vím moc dobře, že něco podobného dělali Němci tady u nás a my se k tomu mílovými kroky řídíme, už jenom tím, že si pan ministr vnitra vymýšlí stále další a další projekty, jak v podstatě zavřít lidem, a teď to řeknu ošklivě, hubu. Právě, že se jim nelíbí ty demonstrace, nelíbí se jim takový lidi, jako jste vy nebo já, který to navíc ještě šíří mezi spoustu posluchačů, tak oni si vymýšlejí nové a nové zákony a projekty, jak ty lidi umlčet. Pane Štěpáne, vy jste to řekl správně, mělo by přijít ne 150 tisíc, ale pětkrát tolik, milion, 2 miliony.
Jenomže já se obávám, že i kdyby přišlo 3 miliony lidí někde v Praze, totálně Prahu zašpérovali, takže s touhle vládou to vůbec nehne, jim je to jedno. Tam opravdu tady musíme udělat něco jako národ, abychom vůbec přežili, aby jsme tuhle tu vládu z té strakovky vymetli. No, víte, já vidím jeden takový nástroj, když jsem nad tím přemýšlel. Když si vemete, máme stovky senátorů, poslanců, ministrů, všeho. Ty si žijou v blahobytu, uzavřený ve svých klecích a co je venku, je vůbec nezajímá, protože platy 200 tisíc a více, BMW a podobně je k dispozici, že jo, levné jídlo, levné pití, oni jsou ve vatě, jak se říká. Ano, ano. Takže, obyvatelé, zjištěte si, kdo je váš senátor, kdo je váš poslanec. Ptejte se, jak hlasoval v otázce energetiky. Ptejte se jich, jestli je ochoten se postarat o to, aby ta vláda zastropovala ceny elektřiny na 100 euro. Jestli chce koupit ty zásobníky, jestli vám dá na to zateplení. Prostě ty nástroje, my jsme to na třech stránkách napsali, ty opatření. Je to asi 6-8 opatření, které nás mohou rychle dostat z tohoto stavu. Tak se jich ptejte a když řeknou, že ne, tak jim řekněte, tak nechoďte na ulici. Zdejte se mandátu, nebo my na vás tady budeme čekat každý den. Mm-hmm. A každý den to po vás budeme chtít. A to bylo v roce 89, když se pamatujete, jak Milouš Jakeš, jako jo, když měl ty své projevy a ty další potentáti, oni nemohli vylít na ulici. Ano, ano, ano. Hned se na ně vrhli lidi, jo. A tohle musí nastat, jo, podle mě. Že jednorázový demonstrace jednou za měsíc, to máte pravdu, z toho mají panickou hrůzu. Čeho oni se bojí? Oni se bojí demonstrací a takového toho lidového povstání všeho druhu a nezávislých odborníků. Jako teďka se na nás obrátili kolegové na Slovensku a říkají, my teda podle vidíme, že jdeme ke dnu, že s náma chtějí udělat to samé, co s váma. Chceme udělat takovou demonstraci jako vy. A protože já jsem dělal pro Slovensko desítky let, se dá říct, tak říkají, pane Štěpán, tak nám řekněte, kdo z nás je schopen tam něco jako vyděláte, vás je tam několik, ty energetice nezávislých, jako vlastenecky bych řekl a tak, tam není jediný člověk na Slovensku. Mm-hmm. Oni tam nemají jediný a říkám, já bych vám rád o někom řekl, ale vy tam nemáte nikoho, aby měl komplexní rozhled, aby chtěl pomoct. Vy tam nikoho nemáte, já o nikom nevím. A toto tam znám hodně dobře. Mm-hmm. Někde budou ukrytý, jo, ale oni říkají, co máme dělat? Já říkám, no to já teda opravdu nevím, protože tady to máme 2 roky, já už jsem v roce 18 jsem řekl televizi, že elektřina bude luxusní zboží, když na mě koukali s otevřenou pusou, jo, že co to vykládá. V 19 jsem nakreslil ten Titanic, jak to dopadne s energetikou. Jo, ono se to do určitý míry předvídat dá, ale tam nikoho takového neměli a nemají. Takže oni mají ten časový posun, že tam ty lidi musí teprve vzniknout. Oni si je musí vytvořit. Někde, jako takové ty skupiny pronárodní, jako tady byly ty dva hoši Vrábel, Havel, kteří teda zorganizovali ty demonstrace, tak něco podobného tam musí vzniknout, což tam třeba teďka dělá ten směr nebo jiný, jo. Teda ty strany, že jo, tam určitý politici jsou taky. A ty lidi už tam začínají být taky hodně naštvaný, když teda premiér Heger řekne, že oni vyvezli všechnu levnou elektřinu, protože museli na burzy a teď ji kupují 10x dráž zpátky. A já jim říkám, že to není pravda. Vy jste ji vůbec nemuseli vyvést. A vůbec ne za ty levný. Kdo vám tohle řekl, když je to blbost? Žádnou takovou povinnost nemáte. To jste si způsobili sami. Vy politici jste to způsobili. Jo? Tak si to teď vyřešte, když jste to udělali. No. Ale tak my jsme v tomhle tom teda dál, my jsme v té krizi hlubší než oni, protože oni mají opravdu zatím ty ceny elektřiny 65 euro třeba, my je máme 500, 600 euro a v září se zase zvýšily ceny, takže ten pán, který říká, že má tyhle zálohy a stejně ostatní se můžou dočkat, že tedy ty zálohy půjdou třeba i nahoru, až narazí na ten strop té vlády, který je dost vysoko, tak jak stanovila, jo. Takže já v tom vidím jenom, že vláda teď jásá, všichni jsou spokojení, jak to skvěle vyřešili, jak s náma, se všema, bych tak řekl, vyběhli a zmátli nás, ale ono to tak není, my víme, jak to je. Jo?
Víme, že to je lumpárna a hodně promyšlená. A že v tom zase je ta parta, která dělala soláry z toho Kypru a na regulačním úřadě, jak tam všichni sedějí. Jo. Celá tato musí se vyměnit. Všechno i na tom regulačním úřadě. Všechno se to musí vyměnit. Musí se vyměnit lidi a v tom je základ. Když máte dobrý lidi, tak se dějou věci teda. Ale to se musí dokázat, jak jste říkal, nebo jak jsem říkal já. Musí se to zorganizovat celostátně, po regionech, po městě. Každý si musí zjistit, jaký má poslance, senátory a nedát jim spát, řekne panáčku. A teď mi řekni, tady jsou tyhle návrhy. Co ty na to? Souhlasíš nebo ne? Jak nás teda chceš hájit v energetice? Jak nás chceš hájit v zemědělství? Jo, aby jsme neměli chleba za 100 korun. Jak? No když to nevíš, tak běž pryč. Tak tam nech místo sebe někoho, kdo nás hájit bude. Jo? A prostě na ně útočit. Nic jiného nezbyde, než něco takového. Nestačí opravdu jenom ty demonstrace. Teďka to půjde, jak chystá ten pan Brábel, že jo? Který taky teďka trošku má nějaký problémy. Jako nějak jsme se od něj odloučili, protože to už nešlo dál. Takže jakože bude něco u prezidenta a potom teda, že půjdou i k parlamentu. Ano, to je taky cesta. Otravovat na nádvoří, přinést dopis prezidentovi, kde se to vysvětlí. Jo? Tak je to ta cesta prostě co nejblíž těm politikům a otravovat je. A máme to odborně zpracovaný, každému to můžeme poskytnout a já klidně půjdu za tím poslancem s těma lidma do toho města, nebo nějaký kluci od nás, jo, ať nám to vysvětlí. A ty lidi to potom pochopí a podruhé už to můžou i beze mě říkat. Ty papíry jim dám, co mají chtít. Jo? Víte, ono, tam je určitá míra naivity, protože já jsem se dozvěděl, že pan Vrábel dělá petici, chce mít 2 miliony podpisů za pád vlády a chce s tím přijít prezidentovi Zemanovi, aby Zeman odvolal tu vládu. A bohužel, i kdyby tam bylo 5 milionů podpisů, tak to bude sice velká síla na těch peticích, ale legislativně to nejde, protože prezident nemůže odvolat vládu. Jo, legislativně to nejde. Já jsem se schválně na to ptal právníků, z ústavních právníků. Nejde to. Ale to je, lepší je návrh ten, aby se báli ti poslanci a členové vlády, kteří tohleto zavinili a kteří nás zrazují, protože to nic jiného než vlastizrada není, tak aby se báli i s tou svou velikou ochránkou vyjít ven. No jistě. Nejenom to, ale to je jako potom to vidějí jejich rodiny, jejich děti, jako jo. To je rok 89, já se na to pamatuju, já už jsem taky starší, jo. Já se pamatuju, jak to tehdy bylo, jo, jak to vyvrcholilo v tom listopadu, že prostě ty politici, tak jako, když, co je dneska, když si vezmete našeho premiéra Fialu, když to je Milouš Jakeš. No. Tam, kdybyste změnili hlas, tak je to to samý. Ano, ano, přesně. No, to je to samý, jenom žvásty. Jenom nekonkrétní žvásty, milej úsměv, jo, ještě by mohl říkat o té Hance Zagorový, jo, a jinak je to úplně stejný, jako, tam není rozdíl. Takže my jsme se dostali do situace jako rok 89, kdy ty politici ztratili důvěru a hlavně tehdy přestala šlapat ekonomika. Dopadlo to vysloveně katastrofálně, že už prostě jako taky už pomalu nebyl chleba, všechno se zdražovalo, lidi byli nespokojení a ta příčina byla neschopnost řídit ekonomiku a politici to tehdy taky vzali do ruky a vyměňovali vedení ve firmách, samý politik, teď máme politologii a tak, to je rozhodující síla. Tady už nejsou důležití odborníci. Tady jsou politologové, kteří všechno řídí. Jo? A teď je plný noviny a tak, jenomže já se obávám, že se s nima nezatopíme, jak řekl jeden moderátor. Jo? Takže asi se to musí teda jinak. Jo? Takže opravdu je to jako složité, že tentokrát, jak to není tím spouštěčem, není ta ekonomika, ta ještě byla ve slušném stavu, ale ta energetika, to, že na nás připravili tu lumpárnu v té energetice. Nesmysl, tak mě volal ten obchodník, já to musím opakovat. Jestliže on mi volá ten obchodník, že teda poslouchají na celém světě už ty naše věci, jo, tak co tady vykládáme a učí se z toho nejenom Evropa, ale celý svět, z těch našich podcastů všeho druhu, tak on říká právě, ceny plynu, já mám 30 fabrik po světě, všichni dělají to samý,
Indii, v Arábii platím 10 korun za kubík v té fabrice, v Americe 4 koruny, v Rusku 2 a u vás 50, 60. Myslíte si, že tady budu vyrábět? Ne, já to tady zabalím a půjdu do těchto států. Ano, to je No, přesně to, ale co proč děláš je to do jenom v roka. Evropě? Proč se nikdo nezamyslí, že to je jenom v Evropě? Co je příčinou? Putin za to, že máme drahé ceny elektřiny? Komu to chtějí namluvit, ale ona je ještě, miliony lidí snad tomu věří ještě. To je a zejména ty mladí. Oni ještě neplatí ty faktury. To je potřeba jim říct, chlapče, ty jsi u nás doma, tady máš fakturu, tak se podívej. A běž na brigádu. Jo? Pak se jim rozsvítí v té hlavě. Jo? Je to Takže tak, tady ano. skutečně jenom Evropa je postižená. Jo? Jenom Evropa má být zničená. A zní nejvíc Česká republika, protože my jediný v Evropě jako kupujeme všechno přes burzu. A je to uměle vykonstruovaný, že kupujeme elektřinu i plyn přes burzu. Je to špatně, ta vazba na burzu neexistuje, my jsme si ji vymysleli. Jo, to je to, jak utek Slováku, jak ten premiér chce namluvit národu, že musel prodat elektřinu na tu Evropskou unii a teďka vyhrožuje Evropské unii a přitom si to tam zavinili sami. Vůbec to nemuseli prodávat za ty ceny. Mohli udělat dvoustranné smlouvy na základě náklady přiměřený zisk a bylo to vyřízené. Takže je potřeba říct, že ta burza přestala fungovat. Ten základ té energetiky, plyn, elektřina, to musí být nějaký kontrakt dvoustranný. A ty výkyvy mezi tou spotřebou, že máte ty dodávky rovnoměrné a musíte kupovat a prodávat ty výkyvy, abyste to vybalancoval, tu spotřebu. Tak ty zbytky se můžou kupovat na burze. Ano, na to může být. Na ty okrajové věci. A to už nás tak nezastíží. Ale teď je ještě i další věc v té energetice, elektro, co jsem zapomněl říct, ale i plynu, že ty obchodníci, jak přišli na to, že bude zpátky vazba na burzu, že ten náš stát zase zaved ten zločin, že tady je vazba cen elektřiny na burzu, tak oni mají nepředvídatelné ceny, oni neví, za kolik nakoupí tu elektřinu. Tím pádem, když na druhé straně stát řekl, ale je mi jedno, za jakou cenu ty koupíš na burze, já ti to zaplatím. Tak oni rušej, a to může být miliony lidí, všechny zafixované nízké ceny zrušej. A všichni přejdou na spot, na ty vysoké burzovní ceny. Ano. A oni říkají, my to můžeme podle paragrafu toho a toho občanského zákoníka. To můžeme udělat, protože ta cena je nepředvídatelná. Je to nepředvídatelný kvůli tomu, že máme špatnou vládu. Jinak by to bylo předvídatelný. Dáme tam 100 euro fix a je to vyřízený. Jo? Jenom kvůli nim to je nepředvídatelný. Pak mají ty obchodníci pravdu, že buď zkrachujou, vys ten poslední případ té Břeclavy, to je přesně ono. A teď budou desítky a celý města, regiony, všechno padne, protože jeden ten obchodník bude padat za druhým. Zbude tady pár obchodníků, který se mezi sebou domluví, takže perfektní situace. Burza, která je manipulovaná, kartelové dohody několika obchodníků s elektřinou a s plynem, a to bude náš trh, který se líbí vládě a k tomu to směřuje. Jo? Takže to vidíte teda, že naštěstí na tuto situaci, když teda právě už ty odběratelé se bránili a říkají, jak to, že když já mám na 2 na 3 roky zafixovanou cenu elektřiny nebo plynu, jak mě to může zrušit ten dodavatel? Já ve smlouvě tu možnost nemá. On se odvolal na tenhle paragraf nepředvídatelnosti a ten jim to vypověděl a dotaz na regulační úřad, odpověď snad jediná posledních 10 let z regulačního úřadu zněla, oni na to nemají právo, smlouva platí. Takže nemají právo ty smlouvy vypovědět. Jo? Ano. Platí ta cena a nemůžou se opřít o to, že ta cena je nepředvídatelná. I když za to nemůžou a já jim rozumím. No, jak oni se mají jinak bránit, ty obchodníci, že jo? Aby neskrachovali, vysta Břeclav. Jo, takže ERÚ je sice řekne, ano, odběratel má pravdu, druhý krok, zkrachuje nám 50 obchodníků. A ty lidi půjdou na ulici a stejně na spod. A spolknou je ty největší typu ČEZ. Jo? A tohle se tady chystá, tohle všechno se tady chystá. Ale ono Jo? to je Proto já ještě. jsem tak naštvaný, že teda jako po tom, že rok, dva jim tady nabízíme ty věci k řešení, dávno už to mohlo být vyřešený, kdyby tam nebyli ti lidi, kteří tam jsou. Oni nechtějí, oni Jenže musí. oni mají své pokyny, Ano, oni mají ano. dneska sotva 20% podpory, když je to všelijak sešvindlovaný u voleb, protože tam nikdo nepřišel skoro. No, kdyby udělali teďka, kdyby udělali, jak tady někdo navrhnul teda, tak udělejte
jako průzkum mezi lidma, jestli chtějí ten levný ruský plyn nebo ne, tak ať si řeknou. No to je spoustu řečí o všelijakých proruských něco, ale oni sem nesmějí pustit ten levný ruský plyn. Tady musí být ten drahý americký. Jo? Proč vylítli do vzduchu ty dva plynovody? No, na levný ruský plyn. No aby tady byl americký LNG a čínský LNG a australský LNG a tak, jo. A největší sranda je... To znamená, aby tady byl ten plyn za 50-80 korun a ne za 10 ten ruský. Víte, pane Štěpáne, největší, ale kdyby to nebylo k pláči, tak největší úsměvné je, že konkrétně čínský plyn je stejně původem ruský. Velká část, velký procento amerického toho skapalněného plynu je taky z ruského, protože ho od nich odebírají. A oni tady uvalují na Rusko v sankce, ale sami Američani ty sankce na sebe neuvalují. Jo? Takže ten obchod jim tam vesele zkvétá. Ale teď jsme u toho, vy jste to už zmínil, že vylítli ty dva Nord Stream 1 a 2. To bylo samozřejmě jako na potvoru zrovna to bylo, když se u toho chránských břehů dělalo cvičení, námořní cvičení NATO a hned na tom za nějaký čas to vylítlo. Ale pane Štěpáne, tím pádem tady opravdu ten ruský plyn nebude. Ty zásobníky, které tady máme a nejsou naše, tak nevíme, jestli ten plyn odtamtud nepůjde do Německa, i když je koupený naší vládou za 35 korun na místo 6 nebo 55, že tady ten plyn opravdu v zimě nebude. A co si budeme povídat, je tady největší procento lidí vytápí domy plynem, protože to bylo před 20 lety, to byl ohromný boom. A než by to předělali na tu elektriku, tak mám teďka na mysli ty tepelné čerpadla, tak jim nezbývá nic jiného než ty přímotopy, ale co budeme dělat, když tady vůbec nemusí být plyn? No, víte, já začnu, vy jste na začátku řekl tu věc, teda, která se týkala třeba těch Američanů, toho LNG a toho původu, jo? Tak ten den, kdy byla ta demonstrace, teďka kolikátýho, 28. Tak ten den dopoledne jsme měli s Noveským rozhovor z New York Times. A tady vidíte, česká vláda se s náma nebaví. No, no. Ale redaktoři New York Times přijeli, jedna z Berlína, druhé někde z Kyrgyzstánu nebo odkáď, jako na interview. Potom jsme šli na 2 hodiny na diskuzi, kdy přijelo 60 europoslanců. My jsme měli obrovský úspěch u těch europoslanců a já říkám, jak je to možný? A oni říkají, ale pane Štěpán, my europoslanci, ať jsme z Francie, ať jsme z Itálie, ze Španělska, my vás všichni posloucháme. To, co vy tady říkáte, vy jste na špici Evropy teďka. Vy jste vzorem pro celou Evropu, my vás všichni posloucháme. Jenom ta naše vláda ne. Jo? A to naše se teď rozšířilo do celé Evropy. A to, jak říkáte, utahování té smyčky, tak nikdo neřekl, že druhý den po demonstraci v Praze byla obrovská demonstrace v Bruselu proti vysokým cenám a 2. října byla ve Vídni. To naše cenzura skromně utajila. Takže se to šíří lavinovitě a paní Lénová se vyjádřila, že ta Praha pohřbí celou Evropskou unii, ať už s tím ten Fiala něco udělá. No a na to reaguje pan Rakušan a už jsme u toho. Ano. Já jsem ten... A k tomu, co jsem to všechno, dezinformátor a to. To mě pobavil Ivan Noveský, říká, já jsem tam taky a já už mám známý a ty říkají, teď já jsem slušný člověk, jak to, že nejsem na tom seznamu? Já tam chci být taky. Jo? Takže asi takovýhle názor veřejnosti na ty dezinformátory, jo? Že vlastně jako je to až humorný. Takže to je jenom tato věc, že teda skutečně ta Amerika dováží za 100 miliard korun každý měsíc z Ruska plyn a ropu. Já jsem to říkal těm redaktorům z New York Timesu. Říkám, co mi nám tady vykládáte o protiruských sankcích? Mím se proto, aby se okamžitě zrušili. Protože vy, Američani, dovážíte za 100 miliard měsíčně a nám to zakazujete a když oni vám říkají, jak si to dovolujete, tak vy řeknete,
No, kdybychom to nedováželi, tak náš to postihne víc než to Rusko. Tak to musíme dovážet. A my říkáme, ale nás to postihne ještě víc než vás, když nebudeme dovážet. Tak co nám tady vykládáte, že jsme se s těma redaktorama nakonec nepohodli, že říkáme, co nám to tady vykládáte za pohádky, že my tady máme mít protiruský sankce, co si to dovolujete, když vy sami tam kupujete a budete kupovat čím dál víc. My už jsme přestali, já říkám, ale ne. Vy budete kupovat čím dál víc a budete tam uzavírat spousty obchodů. Takhle to běží v praxi. Tohle máte jenom pro kolonie, to, co nám tady vykládáte. Přesně, Jo? ano, My ano, ano. bohužel máme politiky, které to dodržují a vykládají nám tady Bůh ví co, takže to je jenom věc k tomu. A když se vrátíme k tomu plynu, tak skutečně jsme v situaci, teda, že máme tady ten teoreticky dobrou situaci, protože máme 3 miliardy kubíků koupené kapacity v tom plovoucím terminálu v Holandsku a dalších 3,5 miliardy, když nasčítáme kapacitu všech zásobníků, nejenom to RWE 27, ale i ty další, který máme na území ČR, tak je to těch 3,5. A teď nastává několik praktických problémů, jak vy jste říkal. První, z toho Holandska to sem nikdo nedopraví. Ano, ČEZ, který to zafinancoval, chudák ČEZ, který potřebuje 73 miliard na to, aby vez elektřinu, tak má 7 miliard na to, aby koupil tu kapacitu. Jo? Žádný problém. Cash a vyřízeno. Jo? A ten tam teďka nakupuje LNG. Kdyby ho koupil před půl rokem, tomu, že jste mohli koupit před půl rokem, před rokem, za ty levné ceny, s termínem dodání na zimu, tak jsme zase ušetřili stovky miliard. Ne, oni to budou kupovat teď, když je to drahý. Když se blíží zima a budou zimní ceny. No prostě geniální taktika. Pan Stanjura řekl, mě nezajímá, za kolik se to nakupuje, co chcete, teď budete mít plyn, proč vás zajímají ceny? No takovýho máme ministra financí. Jo, to je ministr financí tohle. Ano. Takže toto je, a problém je, že tam je pětistovka z Holandska, to je minimální kapacita, to nestačí ani pro Německo, ani pro ČR, takže ten plyn sem nikdy nedojde. No ano, nedojde. Takže Ano. sem bude swap, když bude ruský takzvaná výměna, jakože to vyměníte, holandský plyn půjde do Německa a pokud bude ruský, půjde k nám, pokud nebude ruský, tak to bude třeba norský, který už dneska chodí k nám, že tam určitá kapacita je z Německa sem, jo? Ale není to ten holandský. A samozřejmě, když bude zima a ruský plyn není, tak ani ta kapacita tohohle terminálu nestačí ani pro Německo, ani pro nás. Němci mají jenom 40% svých teda potřeb krytý vlastníma zásobama. Norsko, vlastní těžba, nějaký LNG z Belgie, plus tohleto z toho Holandska třeba. 60 byl ten ruský plyn. To se nedá nahradit. A nás pan Fiala nasměroval, že jsme závislí na Německu. Jo? Takže to je geniální. Jo? Místo toho, aby třeba řekl, tak uděláme to postupně. To bych ještě chápal, diverzifikace. Tak snížíme ty dodávky z Ruska ze 100% na 70. To si necháme a budeme to postupně snižovat každý 2-3 roky, až na to budeme připraveni. To neudělali. Takže teďka řeší to, že rychle museli koupit ten terminál s velkou slávou, s plynem, který se nedopraví za obrovské ceny. A samozřejmě to Němci využijou, zneužijou, že jo, tak jako kupovali plyn za 6 korun, tím Nord Streamem 1 a nám to posílali za 60. No, Jaká asi tam bude cena, i když no. údajně si to tam nakupuje ČEZ sám do toho terminálu, tak snad je to pravda. No a pak tady máte v těch zásobnících plyn a těch 2,7 miliardy je opravdu hlavně německých obchodníků, což je nasměrovaný, jak už jsme, myslím, říkali, právě na to Bavorsko. Jo? No, to jsme A říkali minule, ano. vy nevíte, kdy toto Bavorsko bude potřebovat nebo ne, a kdy oni dají pokyn jako obchodníci, tak nám to dopravte a v případě, že ne, tak budete platit obrovský penalizace. Takže to není vůbec jistý, tohle bude ta otázka nějakého dohadování, ale já se obávám jedné věci. Každý, kdo zdá zásobník, tak ví, že on má takzvanou investiční požušku a provozní. A to je 50-50. Takže když mám 3 miliardy kubíků, který můžu vytěžit, takzvaná provozní zásoba, každý rok natlačím, vyřeším, pod tím mám další 3 miliardy kubíků, který nám tam držej ty tlaky, do kterého potom Ano. já si ten plyn natlakuju a vybírám. Tak já šáhnu do té podušky a vyberu si z těch 3 miliard třeba dvě, když to půjde.
A tím přežijeme zimu. Ale ty zásobníky zničíme, že už je nikdy nebudeme mít. Tak ano, tady to nikdo nebude vědět. Tady to nikdo nebude vědět, protože to nikdo neřekne. Hmm. A my si zničíme, nebo Němci nám zničej, že jo, vlastní krve, napokyn vlády nám zničí zásobníky. A tohle si myslím, na to ta vláda spoléhá, že my budeme mít plyn a bude to ta poruška, jo. Úplně tiše, jako se toto provede, protože jinak to nemůže vyjít, protože ty Němci ten plyn budou potřebovat, tu provozní zásobu. A jinej není, pokud ten Rus zastaví ten plyn, to znamená, on bude dodávat přes tu Ukrajinu jenom proto Rakousko-Itálie, jo, to, co slíbil teďka, že znova obnoví, ale jenom Rakousko-Itálie, ne sem směrem k nám. Ano. Že, takže tam nějaký plyn bude pro tyto státy, ale my ani kubík. My z tohoto směru nemáme nasplouvaný ani kubík. To je to, co jsem říkal v lednu, já tam zajedu, ať máme víc tras, ať máme i z této trasy nějaký plyn aspoň pro záchranu. Ne. Nulová odpověď, to ještě byl pan Havlíček, napsal, že jsem amatér, že není rozdíl mezi cenou z burzy a cenou z dlouhodobého kontraktu. No tím jsem s nima skončil komunikaci. Říkám, s takovýma lidma se nemá cenu bavit. Už to řídí politici, no tak to spějeme do záhuby. Jak se pletou do energetici, to jak paní Němcová, kdyby tam byla, se divím, že ji tam ještě nedali, jo? Když čtu ty její výroky o svetrech. No. No, tak myslím, že aby se tam hodila, jako, jo? Takže to jsou takovýhle lidi, kteří tady řídí energetiku. Jo? Politologové a paní Němcová a podobný. No? Takže proto jsme tam, kde jsme. No? Ono se taky může klidně stát, a já se toho obávám, už jsem to tady v rádiu říkal, že se ten plyn, podobně to totiž už bylo před lety, a to lidi si nepamatujou, ty mladší už vůbec ne, před lety to bylo v Rumunsku, že poteče voda 2 hodiny teplá denně, že plyn bude pro domácnosti třeba jenom omezené množství, ale hlavně elektrika se bude vypínat. Už teďka se hovoří o tom, že se bude muset v rámci šetření vypínat veřejné osvětlení, to znamená, ať žije kriminalita. A na druhou, dopadne to ještě potom tak, že tady můžeme klidně čekat blackouty. Je to tak, pane Štěpáne? No, ono je, když bychom zase začali u toho plynu v zásobnicích, pokud by ten plyn nebyl a ty Němci si ho vytáhli pro Bavorsko, tak vláda má jedinou šanci, aby tady zůstal, a to je, že vyhlásí stav nouze. Ano. A na základě toho potom si může jaksi ten plyn přivlastnit, aspoň část, teda naštveme Němce a budou z toho obrovský problémy, jak tady byla ta covidová situace a s těma vakcínama, jak nám nedošly naše přes Německo, ano, že jo? Ano. Tak něco podobného, kdy byly takové ty strkanice, takže to může být jako obrovský problém tady v tomhletom smyslu, že jako ten plyn tady bude chybět, ale ta vláda, když vyhlásí ten stav nouze, tak ono to má ještě obchodní dopady. A to jsou ty, že dodavatelé rušejí všechny levné kontrakty pro odběratele. Rušejí. A budou jim dodávat za spotové ceny, neboli za ty ceny na té burze, které budou několikanásobně vyšší, jo, než ty, co oni mají v těch smlouvách. Jo, pokud teda stát jako udrží ty zastropované ceny, což nevěřím, protože on z těch velkých firm ty zisky nestáhne. To jako nevěřím ani náhodou, že by je touto metodou, co oni říkali. Oni bohužel tam nebudou ty peníze. Jo, takže oni třeba budou muset zdát i ty zastropované ceny a ta cena naroste. Znamená, že všechny, když řeknu třeba, má někdo ještě na 2 na 3 roky, má tam 1400 korun za megawatt hodinu, jo, tak teď půjde na 10-15 tisíc. Ano, ano. Půjde 10x nahoru. A to budou všechny kontrakty, končej okamžitě. Ano. Jo, končej okamžitě a přechází se na tu burzovní cenu. Když se vyhlásí stav nouze. A bude to důsledek toho zase, tohle to si dali do nového energetického zákona, že toto dodavatelé můžou. Zase ve prospěch těch ČEZů a podobně. Pane Štěpáne, ten se nesmí nic stát. Máme 20. hodinu, já tady mám ještě jeden problém, kterým si řekneme ve 8:45, teď si dáme 4 hodinky přestávku, já pustím nějakou pěknou muziku, aby se lidem zvedla nálada
A vy, vážení přátelé, můžete psát na pana Štěpána dotazy na SMSky na telefon 731 720 756 do studia a ve čtvrt na 9, až se znova s panem Štěpánem uslyšíme a vy nás uslyšíte také, tak potom, jak mám ještě jeden problém, na který si chci zeptat, potom už budete moct i volat panu Štěpánovi přímo do vysílání. Pane Štěpáne, zůstaňte prosím připojený a ve čtvrt na 9 se budu těšit opět na slyšenou. Ano? Dobře, ano, jsem připraven. Takže díky a teď máme tu přestávku. Máme po přestávce a já volám pana Vladimíra Štěpána. Slyšíme se? Slyšíme se, nevidíme, ale slyšíme dobře. Takže ještě jednou dobrý večer, pane Štěpáne. Já jsem chtěl ještě jeden problém, který si lidi moc neuvědomují a může být pro nás velmi zásadní. Tady velká většina lidí musí dojíždět do práce, do zaměstnání autem pro svými vlastními dopravními prostředky, protože, co si budeme povídat, ta autobusová a vlaková doprava je oproti letům minulým hodně zregulovaná, nebo řekl bych omezená. Ale tady hrozí, a v Německu už o tom uvažují, že to zavedou, že tady bude nedostatek pohonných hmot, což bude mít za následek, že bychom mohli mít ty pohonné hmoty, tedy benzín a naftu, na příděl. To znamená, lidé budou mít problémy se dostávat do zaměstnání, dopravci budou mít problémy zavážet obchody. Jak vy vidíte tento problém, který já se obávám, že nás taky čeká, to znamená nedostatek pohonných hmot? No, on může být způsoben například tím, že Evropská unie zastropuje cenu ruské ropy a jenom ruské. Protože to je potom útok na Českou republiku zcela jasný, protože pokud by to Rusko nedodávalo ropu a ono ji zrovna nemusí dodávat, zrovna do České republiky, tak nám by vlastně vypadlo víc než 50% dodávek ropy do ČR, protože ta kapacita toho druhého ropovodu, který vede z italského Terstu přes Německo, tak to je zase necelých těch 50%. Takže bychom byli postiženi, ale my bychom byli postiženi ještě víc, protože pokud by se to týkalo i Slovenska, že by se ten ropovod Družba z východu zastavil, tak my právě ze Slovenska ještě dodávážíme právě ropné produkty ze Slovnaftu, jako je ropa plyn. Takže nám by tady asi zbyla zřejmě jenom třetina. A tady jsme zase u toho, že my máme dohodnutou výjimku, že až do konce příštího roku budeme moct provozovat ten ropovod Družba a vozit ruskou ropu. To je dohodnuté s Evropskou unií. Přeprava ropovody se připouští, lodní už ne. Takže relativně bychom mohli být v klidu. Jestliže toto vyhlásila Evropská unie, už by tady měl křičet premiér České republiky. Ano. Nepřijatelné. To nás poškodí. Kdo nám sem dodá? On je ticha. Neřekne nic. Stejně jako když krachuje Škoda, jemu to nevadí. On se k tomu ani slovem nevyjádří. Jo? A to jsme zase u toho, co tady máme za vládu. Jo? Takže skutečně by nás čekaly velmi vážné problémy, že bych řekl u některých sektorů, protože ta ropa se promítá prakticky, nebo ropné deriváty ropy a výrobky se promítají do všech výrobků, tady včetně tedy těch hnojiv a všeho, co potřebujeme. Takže byl by to veliký problém, to je pravda, no, a bylo by to na příděl. No a právě si vemte jenom, že ti lidé, kteří jezdí, jsou odkázáni, já znám spoustu známých, kteří jsou odkázáni z vesnic jezdit autem, tak to by byl velký problém. A vy jste tady říkal, že by byla nezaměstnanost velká, kdyby tady byla ta superinflace a odešli ty, a já jsem dneska četl, že po asi 200 letech nějaká sklárna zavřela. Sklárna Harachov, no, nejstarší sklárna ve střední Evropě. Přesně tak, ano, ano. A takže 90 lidí bude na dlažbě. No a jestli se přestěhuje Škodovka, jak už o tom mluvil Volkswagen,
tak tam s těmi dodavatelskými firmami, tak tam se jedná asi o 50 tisíc lidí, jo. A to znamená, že tady by to opravdu těm lidem teklo tlustý do tenkejch. A teďka mi řekněte, pane Štěpáne, jak je možné, já na tohle upozorňuji tady v rádiu a máme hodně posluchačů, a přesto ti lidé umožnili vládu v loni v říjnu těhle těch vlastizrádců a ani se to neprojevilo nijak výrazně při komunálních a senátních volbách. Tak co to máme tady za lidi? No, to jste řekl naprosto přesně. To je taková ta mlčící většina. Ty lidi si myslí, že jsou strašně pokrokoví, oni jsou strašně proti tomu Putinovi. Ona je ta vládní demagogie, krmí takovýma nesmyslnýma zprávama, lživejma, oni šíří dezinformace, vůbec neuvádí pravdu, jak je to ve skutečnosti. A ty lidi, zejména ti mladí, anebo pražáci, bych řekl, že toto vnímají, jak jsou pokrokoví, prozápadní, prodemo. Ve skutečnosti jsou ubohá kolonie, někdo to vůči nim zneužívá a nakonec skončí na dlažbě, protože nebudou mít práci a nebudou mít kde bydlet. Ale nevysvětlíte jim to. No Jde právě. to pomalu a než jim to vysvětlíte, tak už může být pozdě. A tak to je a tak to asi dopadne. Já z toho mám taky veliké obavy. Já to říkám tady už řadu let, já už jsem před 8 lety, pane Štěpáne, to, co jsme tady říkali, to, co bylo dlouho připravené, tak já jsem před 8 lety měl dva pořady dvouhodinové o tom, co naplánoval ten nový světový řád, že jo, to byla ta, to Ano, fórum. to jsou oni. To jsou oni, přesně tak. A tenkrát jsem byl nazvaný mainstreamem dezinformátorem a lhářem, od lidí nadávali mi. Pak jsem čet o něco později Štrasburské memorandum, kde tam to bylo rozplánované dokonce i časově. Shledalo to hodně, hodně lidí, ale zase tady mi lidi nadávali a prostě mě uráželi. A ono se ukazuje, že to je pravda. Pane Štěpáne, co musí se stát, aby se lidi probudili? Já říkám, žádný blaniští rytíři se nezbudí. Blaniští rytíři jsme my všichni. Proč spíme? No, to jste řekl naprosto přesně. Braničtí rytíři jsme my a vy vlastně máte nás, abychom to dokázali. Ale vy nám nedáváte šanci, abychom to dokázali, protože tolerujete tuto vládu. Ano. Teď nemyslím vás, ale tu většinu lidí. Když ji tolerujete, neste si důsledky. Nic jiného na to říct nemůžu. Tak si ponesete ty důsledky. Jo, tak, jak oni to přichystali. Zajímavá je zpráva, teď jsem si odskočil na počítač, a představte si, ministr hospodářství Německa Habeck pravil, že ceny LNG USA jsou nestydaté a Ano. měly by být sníženy. Poprvé. Poprvé, ano, já jsem to četl USA taky. napadlo Evropu, protože Nord Stream 1 a 2 je plynovod německých firem ve vlastnictví německých, francouzských, holandských firem. USA prakticky napadlo Evropu. Ano. Jo? A ta Evropa se nebrání, což o něčem svědčí, jak jsou tam ty vlády zmanipulované. A teď ministr hospodářství, když už vidí, že Německo se snad rozdělí, Sasové jdou do ulic, ta zpráva, ten článek v noci, co byl, zmizel samozřejmě, díky naše zlaté cenzuře, a tam říkají, že Sasko se odtrhne od Německa. A Jsou bude to tam úplně samostatný stát. Bavorsko bude další samostatný stát. Bude Německo se rozdělí na tři části. A to už je asi moc i na tu centrální vládu, že teda celá příčina toho všeho jsou vysoké ceny LNG. Ano. Jestliže nahradím 50 miliard kubíků ruského plynu za 6 korun, který byl cenama za 60, no tak si vemte, že máte 50 miliard kubíků krát 50 korun. Jo, co to je? To jsou biliony To korun za jsou rok. přesně tak a navíc, Jo. To je navíc. likvidace. A to je likvidace průmyslu, který se odstěhuje do toho USA, což je asi cíl. Nesporně tedy. Takže jde o to, jestli se ta Evropa začne bránit nebo ne. Jo? Pokud A budeme toto je mít. první vlaštovka, už první byla, že Němci řekli, nebo Poláci řekli, jak to, že to Norsko nám účtuje tak vysoké ceny. Oni se nejdřív odpojí od ruského plynu, nepřemýšlí. Nepřemýšlí, politika nade vše. A potom zjistí, že musí zvýšit ceny plynu
Od ledna 15krát Poláci, protože mají skvělý norský plyn a LNG. Skvělé. A navíc nemají ruský uhlí, takže 4 miliony domácností tuto zimu nemá uhlí na zimu. Teď sedějí doma a nemají čím topit. To znamená 4x4, 15 milionů Poláků sedí doma a nemá čím topit. Jezdí do ČR si kupovat uhlí. Tohle vidíte, když to řídí politici, fanatici, kteří nepřemýšlí, protože Američani přemýšlí. Já je uznávám v tom smyslu, že tam slouží politika ekonomice. Všechno, co oni dělají, ty politici, slouží americké ekonomice. U nás slouží naše ekonomika politickým cílům naší vlády, to jest naší koloniální vlády, protože my jsme kolonie kolonií, jinak se to nedá nazvat. Ano, ano, přesně. Takže je to úplně obráceně, proto jdeme ke dnu. Proto jsme na dně Evropské unie a budeme klesat dál a dál. Tak jdeme na otázky posluchačů. První, zdravím oba pány, prosím o informaci, jak to je na Ukrajině. Dodávají Rusové plyn a ropu a platí tranzit, nebo odkud berou energii a kdo jim to platí? Se ptá Hláďa z Vysočiny. No, tak myslím, dobrá otázka, jako, protože to se nás hodně týká. Tak ta první zásadní pro nás je, že den poté, co vybuchly bomby na Nord Streamu a přerušily veškeré dodávky plynu těmito plynovody, Ukrajina prohlásila, že teda zvyšuje tranzitní poplatky, a vyvolává spor s Gazpromem a bude arbitráž, neboli rozhodčí řízení o výši těch poplatků. Rusové na to reagovali tím, že zastavili dodávky plynu přes Ukrajinu. Že nebudou platit ty poplatky, aby jim z toho Ukrajina jako strhávala nějakým způsobem ty peníze. No a na tento spor jsme samozřejmě doplatili my, protože ale hlavně Italové a Rakušáci, kteří jsou závislí na této větvi. A tím pádem se zastavil veškerý tranzit plynu přes Ukrajinu. Teď teda říkali Rusové, že to obnoví, ale jenom pro Itálii a Rakousko. Trasu přes Ukrajinu, neboli předpokládám, že Italové nejsou jako my a Rakušáci, a že řekli Ukrajině, víte co, pánové, chcete od nás něco? Tak koukejte, hodně rychle se dohodnout s Ruskem, že budete tranzitovat ten plyn pro nás a pak se můžeme bavit o nějaké pomoci a spolupráci. Do té doby ne. Což naše vláda neudělá. Nikdy to neudělá. Zas nás v tom nechala, zas nás nechá v tom, že tady lidi budou na zimu odkázáni na to dřevo, uhlí a podobně, jo, protože vláda nebude schopná toto řešit. Takže to je jako ta první část a jinak jsem odkázán také na ty informace, které jsou toho druhu, že z nějakých záhadných důvodů, ale ono to není až tak záhadný, protože Rusko pořád si myslím bere v úvahu to, že nakonec padne vláda Zelenského a buď se Ukrajina rozdělí, anebo se tam změní vláda a to obyvatelstvo je Rusku hodně příbuzné, jsou tam různá manželství, rusko-ukrajinská je to hodně, to znamená, jsou tam hodně protiruské nálady, ale také hodně proruské, nejenom v té oblasti Luhansku a Doněcku, to je skoro celá Ukrajina. Takže pořád to berou jako spřátelenou zemi a nechtějí to tam rozstřílet. Proto i když byla ta válka, tak údajně, což mě překvapilo, ale bude to pravda, tam dále dodávali ropu a plyn. To znamená, že vlastně tu ropu, kterou dodávali, potom Ukrajinci použili, prostě tím krmili ty tanky a učili na ně, přesto tam dodávali. Nicméně teďka, když prohlásili, že Donbas, Luhansk jsou součástí Ruska, a každý, kdo bude střílet na Donbas, Luhansk, útočí na Rusko a vyvolal válku s Ruskem. Tak oni to budou brát jako vyhlášení války, tak jim to tam rozstřílí všechno. Takže jim rozstřílí silnice, vodovody, dálnice, jako ropovody, plynovody, všechno. Jo, prostě celou infrastrukturu zničej, aby se tam nedali dopravovat zbraně a začnou někde až od Kyjeva nebo ještě dál na západ. Což teď dneska bylo uvedeno, že nějaké ruské drony už se tam kolem Kyjeva objevují. Ano, motají se tam. Právě ta velmi nebezpečná situace, která se nám vůbec nelíbí, protože nás může zatáhnout svým způsobem i do války, což také vyčítám této vládě. Ano, teď už premiér Fiala před časem prohlásil, že jsme ve válce s Ruskou federací.
No právě, což není pravda. Není pravda, ano. Tak další dotaz, to je přímo vám na tělo. Dobrý den, mám fixaci elektřiny 2 koruny za kilowatt u ČES do roku 2024. Je tedy zákonně možné, že mi smlouvu zruší a nasadí zastropovanou cenu 6 korun za kilowattu? Děkuji za informaci. S pozdravem, protivládní muž páté kolonie V. Valin. No, podpis je krásný. Já myslím, že ta pozice, jeho pozice není tak špatná, protože já si myslím, že není žádný důvod pro to, aby někdo rušil právě ty kontrakty na elektřinu, protože elektřiny máme dost na rozdíl od plynu. To znamená, to vyhlášení nouzového stavu u elektřiny nepřipadá v úvahu. To, co by oplavňovalo dodavatele, že přejdou, zrušejí tyto dlouhodobé smlouvy nebo střednědobé s fixací a přejdou na spot. U elektřiny ne, u plynu ano. Tam bych to jako bral, jo. Takže ano, já mám podobnou cenu a myslím si, že ne. A když tedy to potom použili právě ty obchodníci a řekli, my teda podle paragrafu toho a toho občanského zákonu z důvodu nepředvídatelné ceny na burze vlastně končíme a budeme prodávat za spotové ceny, tak právě ten regulační úřad řekl, to není pravda, musí dodržet smlouvu. Takže bych doporučoval, pokud nastanou tyto problémy, ale pokud už jako náš posluchač teda zatím není v ohrožení, že by jemu to rušili, tak bych to nechal být, protože za ně budou pracovat jiní, kteří už jsou v té situaci, že skutečně dostali ty dopisy, že jim rušejí ty smlouvy a přejdou na spot a ty to budou vyřizovat s regulačním úřadem a tento stanovisko dál, jak jsem říkal. Prostě nesmí to udělat, jo? Takže doufám, že to tak dopadne a v elektřině je ta šance velká, že by to mělo dopadnout dobře. Pokud ne, tak je to důvod opravdu zase tady skutečně se bránit velmi razantně proti této vládě, protože regulační úřad jí poslouchá, oni ho zřídili. Máme tady první telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapela, pane Novický. Já bych chtěl jenom doplnit, jak říkal pan Novický o tom zákoně, že to je 1765 nového občanského zákoníka, podle kterého teda může, když je nějaká nedadála událost, ta druhá protistrana, která má plnit, vyvolat jako jednání k té smlouvě, takže může jako i povědět. Další bych chtěl doplnit, že se to může týkat vlastně, když to někdo prolomí tohleto, tak už i hypoték, že banky se můžou, takže můžeme, kdo mají zafixované hypotéky, tak se taky. A to zkoušela pražská plynárenská, proto jí dali radní 2 miliardy, aby to neudělala. Tak já nevím, jestli ještě teda to někdo už zkusil, ale stanoviska si říká, že už to někdo zkusil. No, jiná firma teda. Tak děkuji a shledanou. Díky, neskle. Tak prosím, pane Štěpáne. Jo, no tak já myslím, že to vlastně popsal docela přesně, že jo, náš posluchač je teda jako ano, zkusili to vícekrát ve více případech, a budou to zkoušet tak dlouho, dokud nedostanou z regulačního úřadu zcela jasnou odpověď a ta by měla být důrazná na všechny dodavatele, že takhle ne. Toto není možné. Jo? Takže tam myslím si, že asi tady je potřeba teďka počkat, protože ten regulační úřad se vyjádřil vlastně na úrovni svého tiskového mluvčí, což si myslím, že ta je osoba oprávněná, která má právo takováto stanovisko dávat a ty jsou v tomto případě ve prospěch právě odběratelů. Já teď nevím, ta druhá část otázky, protože tam to bylo nějak víc, co to bylo. Ne, v podstatě to, jestli to už někdo zkusil, nějaký ty firmy, a to stát to odpovědět. No, zkusili to samozřejmě, já mám několik těch mailů, kde ty lidi právě píšou, proto jsem to posunul dál, jako i na ten regulační úřad byly ty dotazy potom, a on takhle odpověděl, jak říkám, jo, přesně na tyhle konkrétní, že dodavatel napsal, končím vaši smlouvu, přecházíme na spol. Pokud nechcete, tak si běžte k jinému dodavateli. Tak jo? Teď je mu zase SMS-ku a pak zase telefon. Dobrý večer, pánové, chtěl bych se zeptat skvělého odborníka mistra Štěpána na to, zdali byl ochoten třeba spolupracovat a zajistit dostupný plyn pro Českou republiku, kdyby ho požádalo SPD
protože mi svou budoucí zasportilostí a tahem na branku připomíná časem prověřeného Tomia Okamuru. Děkuji za skvělý pořad a přeji všechno nejlepší vám oběma kabrňákům. Bohdan ze Slezska. Pan Bohdan naráží na to, že Tomio na veřejném projevu prohlásil, že by byl ochoten se s nějakými odborníky domluvit a zajet do Ruska vyjednat eventuálně ty smlouvy, podobně jako to má Rakousko. Ano, tak ono, SPD hodně čerpá z těch našich věcí a víceméně je přejímá, uplatňuje, což nám vůbec nevadí. Kdyby těch politických stran bylo víc, tak bychom se měli líp. A pan Okamura to přejímá i v tom smyslu, že já jsem říkal, rychle mě tam pošlete a já to přivezu, dokud to jde, dokud není pozdě. Což byl ten leten letošního roku. A on to teďka vlastně vzal na sebe, mě o nic nepožádal a řekl, já to zajistím sám. Takže je to na něm teda, aby to zajistil, tak jak řekl. Já teda osobně většina těch, si myslím, že většina těch potenciálních firem, který mají zájem sem ten plyn dovést, se obrací na mě, je jich opravdu hodně a je to plyn z Kataru a z Maďarska a z Rakouska a já Azerbajdžánu, jo, a já je musím pořád upozorňovat, ale pozor, záleží na místě předání, protože obvykle to jediné místo v dnešní době je to ten Baumgarten v Rakousku a vy odsud musíte zajistit dopravu. A vy teda, když nebudete mít na 100% zajištěný ten plyn a koupíte si tu dopravu přes Slovensko a přes to Rakousko, tak vy vlastně musíte složit třeba dvouměsíční zálohy těm provozovatelům ten sítí. Oni vám rezervují kapacitu a vy, když nedostanete ten plyn, tak to stejně musíte zaplatit a přijdete o stovky milionů. Takže to není žádná legrace, takovýhle kontrakt udělat. Nevím, jestli pan Okamura tohle má domyšlené, tyhle praktické důsledky, že říká, já tam přijedu a přivezu. Jo, tak netuším, ale není to tak jednoduché, proto já jsem chtěl to požehnání vlády, která by potom to dohodla třeba s tou rakouskou a slovenskou stranou, že ten plyn, který bychom takhle koupili, skutečně dorazí do České republiky. Ale ta vláda to odmítla. Jinak vás můžete vzít, pane Štěpáne, na to jet, že tohle Tomiovi řeknu, aby se na vás obrátil. Dobře. Tak je mu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Marka Pelter, Olena Opočenská z Vysokého nad Jizerou. A já jsem se chtěla zeptat pana Štěpána, moc vám děkuju oboma všem, co za nás, pro nás všechno děláte. Snažím se vás i v naší restauraci neustále propagovat a probouzet lidi. Děkujem. Jo, není za co, je to moje povinnost. Jsem na každé demonstraci i s dětma, s manželem, se všema. Je to situace, která je evidentní, že to je prostě likvidace prostě celé Evropy. Ale chci se zeptat, jestli by nám třeba nepomohlo nějaká generální stávka nebo prostě něco, protože já vidím kolem sebe ty lidi, jak jsou zaslepený tím mainstreamem. Ano. Jo, jak prostě nic nevědí, jak nechtějí nic vědět, jak všechno omlouvají něčím. Vlastně vůbec na mě koukají úplně s otevřenou pusou, o čem mluvím, kde beru ty informace. Jo, a to si myslím, že i jako nechci je omlouvat, ale i to je to, ten důvod, proč i blbě špatně volili, protože samozřejmě je to neomlouvá, protože ty lidi se mají vyhledávat, jo, nemají jenom koukat na to, jak to vypadá, jo, ale bohužel ten svět už je tak zničený, mladí lidi jsou tak zničený, že vlastně ani jim je všechno jedno, jo, a tím ostatním jsou spohodlněli, takže tak mě taky máte, všechno jedno. Máte otázku na pana Štěpána? A mám otázku, jestli by nám nepomohla nějaká třeba ta generální stavka nebo něco. Dobře. Jo, dobře. Jo, a děkuju moc krát. Díky jo, moc. Všechny pozdravuju. Mějte se krásně. Naschranou. Tak my jsme udělali několik pokusů, ještě jako ta skupina energie není luxusní zboží, abychom kontaktovali odborové předáky, aby nám pomohli, aby nám získali ty masy, ale oni už si udělali sjezd a prohlásili, že s extremistama nechtějí mít nic společného. Takže já nemám moc dobré mínění o tom, co dělají odbory, se přiznám. Ani pan Středula, spíš to beru, že to je předvolební guláš.
to, co dělá tu stávku, protože oni vlastně požadují, zvyšte nám platy a jinak nás nic nezajímá. Jenomže my potřebujeme tu pomoc, odevřete tu černou skřínku ČES, vyberte z toho těch 100 miliard pro nás, protože v opačném případě to, co vy chcete, to nám zatíží státní rozpočet. A my to stejně zaplatíme. Tak proč nepřemýšlíte jako odboráři ve prospěch těch lidí? Proč ženete ty lidi do toho, že vlastně oni dostanou přidáno, ale za půl roku jim někdo zavede šílený daně a nebo bude šílená inflace? Tak proč vlastně nepřemýšlíte odborně, když tady máte odborníky? Proč je prohlašujete vy jako extremisty? Tomu moc dobře nerozumím. Takže s odborama si nerozumíme a je to škoda, bohužel se k nám nikdy nepřidali. Takže bohužel. Pane Štěpáne, nedivte se. Pan Faltýnek ano, zveřejnil nedávno konečně, protože byly otázky na pana nejvyššího bose odborářského středu, kolik vlastně bere. A on to mlžil, neřekl a pan Faltýnek to zveřejnil. Nedivte se panu Sedulovi, když kandiduje na prezidenta, on má 420 tisíc měsíčně. Ale on do novin dal dneska, že 100 tisíc. Já jsem to četl. Já jsem to četl od pana Faltýnka 420, takže buď kecá jeden nebo druhý, nevím. A nebo oba je to něco mezi, ale i to je katastrofa. Ano, je to katastrofa. Každopádně, jakmile šéf odboru chce kandidovat na prezidenta, tak by měl okamžitě na tu svoji odborářskou funkci rezignovat. Jo. Já to vidím taky tak, že ta kultura politická je nám hluboce vzdálená a že se to týká i odborů, protože nejenom pan Středula, ale i ty další odborové ano. S kterýma byla snaha se dohodnout, tak se nakonec zalekli právě ty represe ze strany státu, co se jim stane, co s nima ten stát udělá. Protože opravdu teda oni utahují ty šrouby ve smyslu totality, že už to není ani, bych řekl, jako za socialismu, ale ještě mnohem horší. Já to přirovnávám, pane Štěpáne, k protektorátu. No, já bych řekl, že jo, že už se to tomu blíží, to jsem nezažil teda ještě, ale dovedu si to představit, jak to asi muselo vypadat z té literatury a všeho. A připadá mi to už dokonce. Občas mi to připadá situace jako ze Švejka. Vy něco řeknete a jdete na 6 let, když se podíváte, vy něco řeknete proti vládě a bez soudu jdete na 4 roky a nemáte odvolání. Tohle připravil nám pan Rakušan a já jsem na tom seznamu. Jo? A vy taky určitě. No, jsem. A spousta lidí další. Víte, jsme říkali, že se asi potkáme ve vězení. Ano, tak, říkali. Jako jestli takhle budou pokračovat, tak ale všechny nás nezavřou a oni to ví, no, takže... Tahle ta paní byla skvělá, že teda samozřejmě to myšlení je dotažený do toho, musíme bohužel jako i ty lidi okolo nějak způsobem posílat jim ty věci, vzdělávat je, upozorňovat je, jak dopadnou, aby se trošku probrali, protože jinak zahyneme všichni. Na tom seznamu je taky europoslanec Ivan David a když tady byl u mě posledně, tak mi říkal, když se dočetl, že jsem tam taky, vítejte ve skvělé společnosti. Takže já vám můžu říct, pane Štěpáne, vítejte ve skvělé společnosti. No, já už tam jsem asi dlouho, bych řekl. Takže já už můžu dělat vítacího agenta pro ty další, který přijde. Další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Ruda z Prahy. Zdravím všechny a... Pana Štěpána bych se chtěl zeptat o přestávce, jsem viděl video společně s panem Jiřím Havlem, kde bylo konstatováno, že Havel s tím Vrábelem se nějak rozkmotřili, jestli k tomu něco ví navíc. Děkuju za... Díky, poslouchejte v rádiu, děkuju. Ano, takže ano, tady došlo k tomu, že a já jsem u toho byl, že pan Vrábel veřejně prohlásil, že končí s panem Havlem, protože není spokojen s jeho prací a já nevím co. A já, když jsem spolupracoval teď nějakou dobu s oběma, tak se mi to nezdálo, protože ten pan Havel je velmi slušný, vzdělaný člověk, který odvádí 90% práce. On skutečně tam maká, on spí několik hodin denně, drží to tam celé nad vodou. A bohužel jsem, když jsme to i s celou tou skupinou těch odborníků, kteří tam jsme,
si zanalyzovali a sešli, tak jsme řekli, tohle není možné, jestli teda pan Vrábel nechce, tak my chceme pokračovat, protože pan Vrábel to bral tak, já dám všem, kteří budou vystupovat na pódiu, dvě otázky a když je neodpoví, tak tam nebudou vystupovat. A já budu určovat, kdo tam bude a já jim dám 3 minuty. Já říkám, já na energetiku nemůžu mít 3 minuty. Teď přece ty lidi tam přijdou s těma fakturama kvůli energetice. Tam nemůžete dát 3 minuty odborníkům na energetiku a pak hodinu politikům. Jo? A takový jsme měli dohady, takže když jsme si to sečetli, tak nic proti panu Vrábelovi, který je tak jako zapálený pro tu naši věc, bych řekl, nápravu této společnosti a to, co chceme, aby ti odborníci na rok, na dva to tady převzali, dali to dohromady, potom zorganizovali svobodné volby, odešli ti odborníci, aby někdo je nepodezříval, když pan Vrábel prohlásí, že my jsme se od něj odloučili proto, abychom získali funkce. To mě teda naštval, protože já říkám celou dobu, že to dělám zdarma, žádnou funkci nechci a on to ví. Stejně tak jako ty další. A on vám řekne, že teda my to děláme kvůli tomu, abychom se dostali do vlády nebo kam. Já říkám, že tam nejdu. Jo? A jemu to říkám. Takže tam došlo, bych řekl, k názorové rozdílnosti a my jsme se oddělili s tím, že nechceme už řešit minulost, že teda založíme už takový spolek, který nebude už řízený ani panem Vrábelem, ani panem Havlem, jenom odborníkama, kde pan Havel bude mít tu organizační úlohu, protože je strašně pracovitý, jako takový to zastřešování. A my budeme říkat, co je potřeba udělat, kdo bude vystupovat, co tam budeme říkat, s kým bude, že si to převezmeme, ty odborníci, tak jak jsme říkali vládu, takže bychom chtěli pokračovat v tomto směru té odbornosti, kvůli tomu to celé děláme, jo, a děláme to všichni zadarmo. Takže není to nic jako takového, co on tam podsouvá a je jako nic proti němu, jak říká, má spoustu dobrých vlastností, jenom bohužel je takovej sebestřednej, že to musí celý řídit a ovládat a určovat a s nikým se moc nebavit a právě to proto my, teda jako odborníci, ale nejen my, ale všechny ty spřízněné spolky a politické strany jednotně, všichni jsme řekli, nebudeme se hádat, ale budeme pokračovat dál a vezmeme si tam toho pana Havla a budeme pokračovat a budeme to už řídit jako spolek odborníků. Přibrali jsme toho pana Druláka nebo i další lidi, abychom to rozšířili i o ty politické věci plus nějaké další ještě přibereme a chceme jako pro ty odběratele, myslíme si, že touto cestou, jak to takto budeme řídit, tak ne, že budeme bubnovat a křičet, ale že skutečně chceme jít po té odborné stránce. Teď jsme v katastrofální ekonomické a ekologické situaci a energetické. Tak to prostě chceme řešit a nechceme do sporu. Takže jestli budou nějaké spory mezi panem Vrábelem a Havlem, oni si to vyřídí, v tom problém není. S panem Vrábelem se dá spolupracovat. Určité, bych řekl, názory a cíle máme společné, ale ta cesta, jak to řídit, že on to bude určovat, on to bude dirigovat a bude to tím směrem, jako jak on určí a na náměstí přijdeme a teď tam budeme bubnovat a křičet a mluvit se tam nebude, no tak to nás nezajímá jako odborníky. Jo? Takže proto jsme se rozhodli, že si to vezmeme tak nějak do rukou po dohodě s panem Vrábelem, který má i ty webové stránky a je tedy ochoten, bych řekl, nějakým takovým způsobem kompromisním, protože my máme tu skupinu Energie není luxusní zboží, kde nás je 5 odborníků, technik, že jo, Ivan Noveský trošku právně něco, já teda ten obchod, že jo, Pavel Janeček, vrcholný manažer, Alena Vitásková má zkušenosti i z politiky, ale my jsme se za ty 2 roky nepohádali. My jsme si vyměnili názory, dohodli jsme se a takhle funguje. A toto bychom chtěli v té skupině a to složení personálně té skupiny, to jsou všichni ty lidé, kteří byli na pódiu, ať už to je Honza Skalický, který je skvělý v té dopravě, strašně by pomohl. Pan Jan Dejsek, že jo, je tam i Ševčík, je
Jo? Je tam Ivan Noveský, jsem tam já, prostě jsou tam lidi tohoto druhu a je tam právě ten Petr Drulák, že nám tam chyběla taková ta opora toho člověka, který chce dělat kompromis, najít polohu České republiky někde mezi východem a západem, nelézt do zadku ani západu, ani východu. A proto je pro nás sledovaný. Dneska jsem viděl další článek proti němu. To je neuvěřitelný. Jo? Takže tyto lidi chceme bránit a tímto směrem chceme jít. Je to čistě pragmatická úvaha, která nemá nic proti panu Vrábelu, ať si jde vlastní cestou, kterou si zvolil tím, že řekl, já s panem Havlem končím, on nesplnil moje očekávání, no tak my si myslíme, že ten pan Havel je skutečně pracovitý ta včelička, který nám v plnění těch cílů všem v tomto státě pomůže a budeme klidně spolupracovat s panem Vrábelem, pokud nás přestane napadat toho typu, jako že já tam jdu kvůli tomu, abych získal funkci ministra nebo něco takového. Absolutní nesmysl, jo. Takže to jako ne opravdu, jo. Ale samozřejmě nechceme se bavit tou minulostí a nemáme čas, musíme jít dopředu. Tak nevím, jestli to je srozumitelné, ale to je možná. Velmi srozumitelné, já vám za to moc děkuju. Protože já jsem slyšel rozhovor pana Havla, který je mnohem, byl ten rozhovor mnohem inteligentnější než videa, která si na svém webu pouští pan Vrábel. Takže já vám tleskám, protože já osobně mám povahu takovou, že taky nesnáším, aby mě někdo úkoloval, něco zakazoval a přikazoval, když se jedná o dobrou věc a já sám vím, co nejlépe té věci pomůže. Takže, pane Štěpáne, za ta vaše slova já vám neskutečně moc děkuju, protože já jsem taky přesvědčený o jedné věci, že by se tak, jak to původně bylo oznámené, mělo by to být demonstrace kvůli tomu, že nás chtějí zničit a neměly by to být politické, ale apolitické, odborné demonstrace odborníků. Takže mluvil jste mi z duše, děkuji moc. Jo, já jsem tomu jenom chtěl říct, že tedy to moje stanovisko je asi takový, že pokud si ty lidi domnívají, že jsme uškodili panu Vrábelovi a že škodíme, tak já končím. Jo, pokud uvidím, že majorita lidí si skutečně myslí, že to dělám kvůli tomu, abych byl ministr, nebo ty další lidi, a že chudák pan Vrábel na to doplatil, na to, že se tady něco vytvořilo, tak já končím prostě mě. Já to dělám zdarma. Jo, a jenom z přesvědčení. Pokud si to ty lidi jako nebudou chtít, nebo i ty podniky, tak je to pro mě jednoduchý. Já si odpočinu a mám klid. Ale to nechci jako tím říkat nebo podmiňovat, ale jenom vysvětlit, že zkrátka tak, jak jste to řekl, to mě strašně potěšilo. Takhle, kdyby to se přidali ti lidé, ty miliony lidí a šli tím směrem, co se tady celou dobu bavíme. Ano. A já říkám, my bychom měli získat i z těch politických stran všechny ty poslance, bez ohledu na to, jaký jsou, zapomeňme, kdo je levej, pravej, zapomeňme, kdo je SPD, ODS a někdo, ale rozdělme ty poslance a politiky na ty, kteří nám chtějí pomoci z té energetické a ekologické krize, chtějí pomoct lidem, chtějí pomoct průmyslu, chtějí zachránit tento stát. A tyhle lidi musíme dát dohromady. Ano. A tady jsme se o tom bavili jak, že jo. My to zkoušíme rychle, bezbolestně touto novou skupinou, takovým kolektivním neformálním orgánem, přátelským vesměs, na všechny strany, včetně pana Vrábela, ale chceme jít tou cestou, jak jste říkal, řešit energetiku, ekonomiku, ekologii, prostě pomoc státu, pomoc lidem, nic k tomu nemůže. Zachránit tuto zem. Tak, no. Pane Štěpáne, můžu vás ubezpečit, že ve Svobodném rádiu máte ze Slavobránou vždy otevřené dveře. Jo, tak děkuju moc krát. Já jsem v to doufal, že tak, jak jsme se i poznali, my se neznáme dlouho, ale prakticky jednou, dvakrát, že jo, jsme se potkali, ale asi přemýšlíme stejně. Prostě my musíme dohromady ty lidi jako ano. Vaši posluchači. Oni mají odvahu. Oni mají názor, oni mají odvahu, oni chtějí něco změnit. A ty lidi, to je ten základ té naší budoucí společnosti.
To je to, čím jsme ohromili tu Evropu a i ten svět, že to bylo v těch pěti indických společnostech televizních, jo? A že si to přenášeli všude. Už nekoukají na tu kolonii, kde tam ministerský předseda sedí takhle přikrčený nad nějakým Belgičanem, který si tam na něj otvírá ústa a on mu odečítá z úst, co by měl říct, aby se zavděčil. No, tak to ne, jako jo. Takže toto bylo jasné sdělení a ten pan Halbek, já vám říkám, když takhle spolu mluvíme, tak toto odchytávají stanice z celé Evropy. A už já potom vidím za několik hodin reakce. Možná, že i ta jeho reakce už byla reakce na náš rozhovor. Jo? Že to skutečně je reakce, že nás odposlouchávají, ale teď v pozitivním směru, protože oni mají ty svoje zpravodajské služby a oni si sledují ty nezávislé osobnosti, a třeba i ty naše posluchače, ty názory ve společnosti, jo, a oni si to analyzují a oni si z toho dělají svoje závory. Když jste viděli tu německou poslankyni, která mluvila včera, teď to bylo to, co jsme říkali na Václaváku. Ano, přesně hodinu tak. A půl Bundestagu opakovala to naše. Přesně to naše. Jo, ta paní, teď psali v novinách, statečná žena, to dokáže jenom žena a matka. Oni mají pravdu. Jako skutečně ty ženy někdy jsou odvážnější, jo? Že oni chápou, že jde opravdu o tu existenci i jejich dětí a všeho. Jo? Oni mají pravdu, jo? Ale to přesně vidíte, že i tyto státy, jo, prostě neříkám, že jsme zázraci, ale máme leccos co nabídnout, protože už jsme se v mnohem poučili a já jsem jezdil po celém světě a razdil světovým největším společnostem. Jedině, kde jsem nikdy neuspěl, je Česká republika. Jo? Tady mě nikdy ty politici nebrali vážně. Takže to je tragédie, ano. To je tragédie. Tak, pane Štěpáne, jdeme na další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapele, zdravím vás. Zdravím pana Štěpána, Tomáš Wolf, Karlovy Vary. Mám jednu jednoduchou otázečku, asi jako Kolombo. Viděl vůbec někdo to poškození toho Nord Streamu pod tou hladinou moře, kromě těch záběrů úniku toho plynu? Děkuju pěkně a budu vás poslouchat. Hezký večer. Díky, neschledanou. Jo, tak já myslím, že ono to sice tak nevypadá, ale takové ty bublinky, jak šly nahoru, jo, takové ty víry, které šly ze spoda a potom ty informace, že tam byli potápěči, kteří to prozkoumali a zjistili, že to je poškozený na 4-5 místech a že to bylo výbušněna a že těch výbušněn muselo být několik set kilogramů, takhle jako rozmístěných, jo, aby to dokázali, tak já myslím, že těch důkazů ze všech stran, když už to říkají Švédové, Holanděni, já nevím, odborníci z těch států, a když oni řeknou, teď na to stačí jeden potápěč, aby vám toto zničili, který se ponoří a dneska už je takové zařízení výbušné, že toto dokáže zlikvidovat. A pro mě to je jenom zase důkaz, že nemůžeme být závislí jenom na jedné trase a podmořských plynovodech. Musíme být závislí i z toho východu mít diverzifikaci, aby aspoň část toho plynu, jak jste říkali, my máme 90 terawatt hodin plynu, ale jenom 60 elektřiny spotřebu. Jo? To znamená, ten plyn je u nás rozhodující. Takže my fakt něco musíme dělat s tím plynem. No? Takže já myslím, že nemůžeme pochybovat o tom, že skutečně k těm výbuchům tam došlo, že to bylo zastavené. Jedna větev údajně už to neuniká. Nevíme proč, uvidíme dál a údajně by mohla být zprovozněna. A teď čekáme, jestli ty Němci konečně seberou tu odvahu a řeknou Američanům, tak pánové, už dost. Ano. Šáli jste na nás majetek a my teď z toho vyvodíme důsledky. Bylo by to zapotřebí. Tak máme tady poslední dotaz, který se dneska stihne vyřídit. Zdravím vás, pánové, obdivuji pana Štěpána. Já bych neměla nervy mluvit tak dlouho do zdi alá zrůdovláda. Přeji, ať se lidé probudí a pomohou vám v boji. Byla jsem v Brně a bylo plno, ale místo na demonstraci byli lidé na festivalu piva a jídla vedle náměstí. Kdyby nás podpořili, tak zboříme zelený trh. Eva Zapletalová z Brna.
No, to je to, co jsme říkali, že ty lidi pořád ještě nechápou, že jim jde prakticky o existenci. O život. Protože dokud mám na talíři tu internici, tak jsem spokojený. A jak říká pan Ševčík, Čechům se rozsvítí, až se zhasne. Ano, nic ano. Víc k tomu člověk nemůže říct a myslím, že to je skvělý závěr od té paní, taková je ta situace a s tím se budeme potýkat, s tím nezájmem těch lidí, protože stát se postará, vždycky se postará, oni to nějak vyřídí, co do toho mluvíte. No, tak to je tedy něco, co si myslím, že na to právě doplatíme. No a když vemete, že těch voleb posledních nepřišlo 55% lidí. A takže potom všem i po těch demonstracích, které tady byly, a po té úžasné demonstraci 3. září a přišlo, já jsem to tady říkal a říkalo nejenom já, ale říkalo to víc lidí, že to se jedná o to, aby ta pětikolka byla rozkolísaná ze spoda, když ty jejich starostové a placení úředníci na městech a obcích přijdou o chleba, tak je budou jim to dávat za vinu a to je může rozhádat. Ne, 55% lidí radši šlo asi někam na houby. Bohužel. No, je to tak, no. Pane Štěpáne, moc krát děkuju, že jste si na nás udělal čas. Jak vidíte, omlouvám se všem, že jsme nestačili odpovědět na všechny otázky, no to nejde. A já vám přeju, aby se vám ve vaší nelehké práci, aby se vám dařilo. Přeju vám, aby se vám ta nová, to nové uskupení, abyste byli velmi úspěšní s panem Havlem. A já se zase za nějaký čas ozvu, abychom si tady mohli spolu i s našimi posluchači na Svobodném rádiu popovídat, ano? Jo, děkuji, velmi rád to pozvání přijmu, protože i pro mě to je velmi zajímavá diskuze i s vašimi posluchači, kteří opravdu jako zvídaví jsou, ale co sví, takže to se pak dobře diskutuje. Děkuji moc i za naše posluchače. Takže ještě jednou děkuji a dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání se skvělým panem Vladimírem Štěpánem, energetickým odborníkem, kterýho je po světě a po Evropě málo, jak jsme se dozvěděli. Já se s vámi taky loučím a zítra tady budeme mít společný pořad s Zdeňkem Chytrou, tedy ze studiem Berlín, kde budeme navazovat i na některé informace, které tady zazvěly ohledně pana Halbeka a vůbec to, co se děje v Německu, protože většinou to, co se děje v Německu, tak za půl roku se objeví tady u nás. Takže to bude ale až zítra. No a jinak já se s vámi ze studia Beta loučím a přeji krásný, dobrý zbytek večera a klidnou, spokojenou noc.